termáš, termáš je vlastně regulatorní přístroj, nebo takhle která podřívá vlek a vybruje a vlastně používám poslední kolagen, takže i stárnoucí vody jdou na odstranění vrásky. A opravdu, když se žena snaží, nebo já když se snažím, to opravdu úplně vyhladit vrásky, tím přístrojem termáš, to stejně máme i na tělo, si vlastně dokážu dohladit na příště po porodu, nebo teďka na to doplavek. Druhý typ přístrojů, který mám velmi ráda, je přístroj nebo fokusovaný který jde do větší hloubky a tam likviduje tokové buňky a dělá lifting obličeje a zvedá nám obličeje všechny moravské spadavé vnitřní. Ten přístroj mám jak na obličeji, tak na tělo. Takže vlastně vyštíváme vlastně příška, zadečky, podprsenkové špičky a všechno, co se dá vyštívat.